by nechtěl vyhrát, že jo, mistrovství, tak kdo by nechtěl něco vyhrát, že jo, já jsem ještě relativně nic nevyhrál. Jdeš do Vegas. Kálo jsem 100%. Kryčo bude na straně, možná. Kálo jsem ho nemůžu dát, protože... Nikdo nebrání. Nikdo taky nebrání, že jo. Nevím, jestli je někdo takhle jakoby dobrý, jako třeba v přeslovkách, že on fakt jako kouká ti doprava a všechno vidí vlevo. Jako já jsem pak viděl, že musím jako mít vždycky hokejku, no když má puk, protože to může přijít kdykoliv, jako... Bojíš se někoho? Třeba Lučič. Má ten krk, tyjo, já jsem se, když byl na ledě, mi byl strašně nepříjemný, jako fakt jsem měl z něj strašně jako respekt. Vrhu na fotbal a já ti můžu být 90 minut v kostele a můžu tam skákat a prostě to... Jsem přejel po 5 hodinách hranici a člověk si udělal o 13% víc, to neuškodí. Posluchače hokejového podcastu Puk pak pivo. Tomáši, ahoj, vítej v Dominu. Ahoj Valdy, zdravím tě, zdravím samozřejmě i posluchače. Já jsem moc rád, že tady můžu přivítat dalšího Tomáše, útočníka Vegas Golden Knights, Tomáše Hertla. Tomáši, čau. Čau kluci, díky za pozvání. Hele, jak se říká, na dobrý věci se musí počkat. Takže jsme tě naháněli kolik? 2,5-3 roky? Je to možný, no. Já jsem omlouvám, že to trošku trvalo, v tomhle jsem trošku zpomalený, ale přece jen to dopadlo, tak no, jsem rád, že to konečně, dopadlo. Tak pojďme si připít na zdraví. Zdraví je důležitý. Tak čau. Zdraví čau. Je důležitý, hlavně čau. V období, kdy probíhá letní příprava, že jo, kdy to jako není úplně jednoduchý. No, ty se ještě potíš lehce po tréninku. Tak já ještě trošku možná se u toho zapotím, protože jsem udělal airbike, ale tomu to patří. Nezapotíš se našema dotazama, jo, je to, nejsme novináři, pohodový povídáníčko. Ve stručnosti příprava se rozjela, jak dlouho seš v procesu už? Tak já jsem vlastně tady trénu s trenérem s Milopecou už vlastně tak 2 týdny, ale já už začínám poslední dobou trošku vždycky sám, že začínám třeba 2-3 týdny sám, jenom že třeba jezdím na kole a nějaký ten sportík, jako ta udržovačka, ale teď už s ním jako jdu to hlavní 2 týdny. Že teď už naplno? Teď už začínáme naplno, samozřejmě s klukama je to vždycky, že jo, lepší, máme vždycky máme začít v 8 hodin a skončíme nohecu, jsme unavený na trenére náš naštvaný, že Jsme měli už dávno trénovat a my samozřejmě hrajeme hry jako každou jiný, ale taky tady proto většinou strávíme 3-4 hodiny, což se trošku prodlouží, ale zároveň je to sranda. Jaká je ta tréninková skupina? S kým trénuju? Tak vlastně Martineča a Radim Zohorna, to už jsou teď vlastně 3. rokem, myslím, spolu jedeme. Mm-hmm. Předtím s náma byl Martin Kau, ten vlastně, že teď už v Pardubicích a že byl tady třeba Chlápa, že jo, Krejča se protočili, ale vlastně s nima teď vlastně ještě Brabenec vlastně se mnou z Vegas teď trénuje s náma, takže v tomhle rozpoložení tady teď jedeme a hecujeme si, smějeme se jeden druhýmu a prostě ty srandičky kolem. Tak to má být. Každopádně, zmiňuješ Vegas, velký krok letos, tak takhle s odstupem času, jak to hodnotíš ten tradík? Jseš teď nažhavený na to se vrátit do města hříchu? Jo, tak já jsem, že samozřejmě to bylo. Nikdo to asi nečekal, že bylo to fakt jako velká změna a když to přišlo, tak vlastně během 2 dnů, že jo, 10 let jsem byl v jednom místě a najednou se tam nepodívám, že jo, už jsem, jako podívám se jako hráč, že jo, najednou jsem odjel, se všema jsem se ani nerozloučil, barák už je prodaný, takže to je taková velká rychlost, ale samozřejmě ta výzva je velká, že jo, já jsem ty první, že jo, 5 let ve San Jose byly úžasný, že jo, hrál jsem super hráčem a hrál jsme v finále Stanley Cupu, prostě super zábava, že jo, teď ty poslední 3 roky to bylo fakt těžký, když je člověk už jako za lídra, musí sbírat ty porážky, všechno jde za ním, všechny otázky, co bude, že jo, zůstanu tady, nezůstanu, tak v tom to bylo docela dost náročný a když přišlo Vegas, tak já jsem neváhal a já už jsem vlastně 2 roky zpátky, že jo, když jsem už podepisoval, už tam trošku něco zaznělo a ale že prodloužil jsem, ale když to dopadlo, jak jsem byl, já jsem vlastně jel autem a byl jsem celých 7 hodin nažhavený, že vlastně zase můžu být v super týmu, zase bojoval ten Stanley Cup a za ty 2 měsíce jsem poznal, jak to je vlastně skvělý město, organizace a hlavně ty fanoušky, jako fakt mě překvapilo, jak ve Vegas ten hokej žerou. Ale zůstaňme ještě chvilku u San Jose. Ty, jak jsi zmiňoval, když jsi podepisoval tu dlouhou další velkou smlouvu, říkal jsi, že to je tvůj druhý domov, že tam jsi jako extrémně spokojený. Tak popiš nám to město San Jose, kousek od San Francisca, co jsi tam dělal, jak jsi tam vlastně i co od začátku. Dělal, jsi, řekni nám, co jsi tam dělal. Ne, když jsi vlastně jako přišel do té Ameriky, tak jsi byl úplně novej, že jo? A vlastně opouštěl si to město v podstatě jako domácí.
Jo, tak samozřejmě ty, ono se to trošku změnilo, nebudu lhát, tím covidem trošku to město šlo trošku dolů, jako teď už, abych pravdu řekl, ty poslední 3-4 roky už jsem se ani do San Francisca pořád nepodíval, a ty první roky za mě San Francisco asi nejhezčí město v Americe, jako je takový hrozně specifický, je prostě jiný, že jo, to americké města za mě jsou hodně podobný, prostě centrum, pár velkých budov, kde všechno jako je, restaurace, tohle, ale to San Francisco je prostě nahoře, má tam, že ten most, má tam Alcatraz, co první roky jsme objížděli pořád, vlastně kdokoliv přijel, manželka ta dokonce tam snad byla 6krát, právě kdokoliv přijel, že jo, chtěl vidět Alcatraz a tohle, tak to vždycky objížděla, ale San Jose je takový, abych to řekl pravdu, pro mladýho kluka třeba nezadenýho, těžký, jako tam je to taková spíš jako fakt pro rodinný život, tam je to takový klidný, nic se tam moc neděje, všechno se zavírá v 11 večer. Pro kluky mladý je to jako docela nuda, je to samozřejmě hezký počasí, 30 minut od toho je pláž, což je jako krásný, ale když už teď člověk byl třeba starší, narodil se mu tam děti, tak na rodinný život je to fakt super. Jsou tam krásné parky, prostředí, ty komunity, kde se bydlí, a to asi v první chvíli nám jako teď by chybělo nejvíc, jako jak jsme tam vlastně žili, no. Co ten hokej v San Jose? Je to tým v Kalifornii, ten tlak tam není asi takovej jako třeba na tom východním pobřeží nebo v Kanadě. Užíval jsi to, jako že to nebylo úplně o tom, že celý San Jose žije hokejem? Tak zase, abych pravdu řekl, když jsem tam přišel, takže ten tým byl prostě, patřil k nejlepším v lize, že jo, několik let, takže každý zápas vyprodáno, že jo, lidi to žrali, jako lidi víc, že třeba i poznávali nebo tak, a samozřejmě člověk, když přijede na východ do Toronto, tam je 50 novinářů a s námi do kabinecky přijdou 2-3 a člověk si říkal, jaká je to pohodička, nemusí je řešit, že jo, že tam byli takový, že jo, jeden takový, co pořád tomu nerozuměli, že jo, protože tam snažili se, tam je hodně, že jo, třeba Asiatu, Indu, takže tam tahali jakoby takovýhle novináře, takže člověk si spíš z nich jako dělal srandu pomalu, nebo bylo takový, že nebral vážně, takže v tomhle to zase měl tam fakt člověk tam měl klid a pohodu, jako nebyl takový tlak, že jo, samozřejmě o to vedení těch prvních 5 let, že jo, ten tým byl každý rok vyhrávat, že jo, a to právě ten chytilo, kde se to pak zlomilo. Ale hrát v San Jose ty první roky, to jen, když to popravdě řeknu, nebo když se ptáte ostatních hráčů, co vždycky tam hrál, než jsem tam ještě šel, jakoby hrát v Shark Tanku, byl vlastně nejtěžší skoro v NHL. Jako když se ptáte kluku, tak vždycky v první 10 minut tam jako hrát, tam to žilo, tam prostě ten tým byl výborný, a porazit jakoby San Jose doma bylo strašně těžký. To bylo úplně něco úžasného, že ty první ty roky, a pak samozřejmě... Čím se to změnilo? No, já si myslím, že se tam tak samozřejmě pak pár tradeů a takových, co se moc nepovedlo nebo prostě nedopadlo dobrá, a tam se to zlomilo. Odešli nějaký, třeba odešel Pavelsky podle mě, tam od toho se to začalo lámat, protože byl to jako nejenom super hráč, ale lídr prostě, a pak že všechny ty, začalo se trošku měnit, a já si myslím, že pár tradeů, protože jsme vytradovali hrozně mladých hráčů, který vlastně mohli být hodně dobrý, a pak jsme neměli vůbec čeho brát a vlastně dostávali šanci kluci, kteří vlastně si to ani nezasloužili. A je nějaký hráč, který byl tradovaný a mohl hrát teď, nebo že třeba teď řádí? Tak vlastně třeba Norris. Jo. Vlastně v tom Eriku Carlsonovi, že jsme dali vlastně hodně, vlastně Norris, pak se draftoval to Štucl. Bylo tam prostě ještě nějaký mladý, a tam vlastně... Protože jsme pak nikoho nedraftovali, a právě, že když člověk má top hráče, má třeba fakt drahý hráč, tak to potřebuje vždycky doplnit mladýma, že jo, to prostě ty třeba Dallas to teď dělá super, protože pozbíral mladý hráče druhý, třetí kola, který doplňují ti ten tým, že jo. Ale když to nemáš a najednou máš, že jo, třeba Toronto, že jo, když bude mít jenom 4 dobrý hráče, 40 milionů, a najednou tam nemáš doplnit mladýma, tak prostě to neuhraješ, no. A to nás chytlo a... Pak už to šlo. A bylo třeba to téma v té kabině, že jste se o tom ty starý jako fakt bavili, hele, že tohle není on čo? Jo, tak samozřejmě, že jo, pak i třeba s generálním manažerem jsme se o tom bavili, a co on vám na to řekl? Jako, že dělá tak, já jsem tam, za mě bylo, jakoby, já jakoby vám tak klidně řeknu, bych mu to řekl zpátky, já žil jsem, já nejsem oblíbený z Evandra Kanea, takže tam to bylo hodně kolem toho taky, i když jako hráč,
Já když jsem s ním hrál, to bylo super, ale osoba do kabiny, to už nechci, že, to bych jakoby, bych normálně tomu týmu řekl, že tam hrát nebudu, protože s ním bych nechtěl už být v kabině nikdy. Tam to bylo s ním hodně složitý. A důvod, co on třeba dělá jako v té kabině? No, to je prostě, takže ho všichni vidí, že jo, bankro vyhlásil, furt tahal, a pak tahal nejhorší pro někdo s těma starýma nechtěl moc být, tak on tahal mladý, že jo, a tím pro mladý to kluky bylo takový, on je vzal na večeři, ukázal jim, jako, jak je to super, ale prostě dělal si, co chtěl, nosil si do kabiny telefon během zápasu, že jo, nevím, jestli sázel tam na basket nebo na něco, to jsou takový věci, co prostě nechceš. Co nechceš. To je, když pak vlastně Patrik Málo už odešel do Toronto a vrátil se, tak ten, že jo, nemohl tomu uvěřit a my jsme tam furt diskutovali, že jo, s vedením, ale ty sami nevěděli, co mají dělat, že v tom to bylo hodně složitý a takový od té doby to bylo takový špatný, tam bych řekl, no. Zmiňoval jsi, že ten trade do toho Vegas byl rychlej proces. Byl to rychlej proces, že jsi vůbec jako netušil, že něco přijde, nebo jako tak už se nějak řešil, že by něco přijít mohlo v průběhu té sezóny? Tak vlastně po novém roce mi zavolal agent, jak bych jako uvažoval, že o tradu, jako jestli, nebo jak já jsem mu vlastně volal, upřímně, když to řeknu, asi hned v začátku sezóny, jsme tam dostali 2x10, že jo, 2x po sobě, 0-10 jsme byli, tak já už jsem, že jo, to bylo těžký, pak se to teda urovnalo, ale pak vlastně po novém roce mi řekl, že Vegas o mě uvažujou, co si o tom myslím, jenom takhle se to hodil. A říkám, no tak jako mít šanci vyhrát jako Stanley Cup a prostě do týmu, který, co jsem sešel organizačně super, že jo, nažití taky super. No to a pak... Proberem ještě. Pak vlastně jsem se zranil, a jak jsem říkal, vlastně volal jsem i bráchovi a říkal jsem všechno, že jo, teď jakoby, jestli v létě bude, když se, nebo zase o tom musí příští rok bojovat, že jo, přece jen už jsem měl nějaký to koleno zranění, tak jsem si říkal, tak samozřejmě člověk má jistotu hrát, ale taky chce, že jo, mít nikdo ti nezaručí vyhrát, ale aspoň tu šanci, že jo, prostě, že tam je ta šance, no a pak najednou, že by o mě možná furt uvažovali, že protože se tam nějaký hráči zranili, tohle, já vážně, jo, tak jako jsem začal o tom uvažovat, a, nebo jako uvažovat, prostě, samozřejmě vedení se to v San Jose moc nelíbilo, tak já jsem jakoby s nima i mluvil, jakoby a že bych chtěl, že prostě je to šance, že teď jsem prostě ještě podle mě mám tomu hodně dát, že prostě když tady budu za 3 roky třeba, já už, mě už nevytradujete, já už nebudu moc pomoct, že jo, mít třeba tu šanci, já nevím, že jak to bude. A nebo ne do nejlepšího týmu. Nebo nejlepšího týmu, že jo, nebo jedno z nejlepšího. Tak vlastně tohle jsem jako říkal, pak jsem mluvil i s majitelem, že jsem jakoby, že tomu se taky mě jako nechtěl, protože San Jose mě měli hodně rádi, že jo, byl jsem taková ta teď jako je hlavní tvář, fanoušci jako mezi oblíbený. Takže jsem jakoby řekl svoje věci a no a pak jakoby, že jo, byl to v pátek a ve čtvrtek jsem už jako, byl jako, že to asi dopadne, ale pak to dopadlo fakt jako až v posledních hodinách, no. A to jsi furt jako čekal doma na telefonu a říkal no, jsi, furt jsem jako... jsi jako balil ty kufry a říkal si to dopadne. Ne, tak já jsem měl výhodu, nebo výhoda a nevýhodu, že jsem byl zraněný, takže jsem viděl, že nemusíš jakoby ten den letět, že jo, nebo jet s autem. Ale vlastně jsem jako věděl, takže jsem jakoby to aspoň chtěl říct ve čtvrtek, jsem to zavolal pár nejbližším, aby jako to, protože ona tam vlastně přiletěla máma v pondělí, že jo. Ona, že jo, chtěli za dětma nebo tak, tak jsem jí řekl, jakoby, že se trošku jedná, že i šance, že v pátek budu pryč, a ona na mě koukala. Já tomu nikdo nemohl uvěřit, že jo, protože o mě se nemluvilo, byl jsem zraněný, takže pro všechny to byl šok, že jo, že to jako se takovým něco nemůže stát. No a pak mi volal, že teda to dopadne, že ten den, jako klukům, že třeba Kučůrovi jsem to už říkal to ráno, že už to asi jako fakt bude, aby ty byly ty tím nejbližším a pak najednou, že jo, to tam asi 11:58 našeho času tam došlo najednou, že jo, všude v televizích všechno moje, že jo, ale... Ty jsi to do té doby nevěděl? Já jsem to jako už věděl, nebo jako už jsem věděl, že už to jako má dopadnout, jo, že, jo. Ale bylo to fakt do poslední chvíle, mohlo se něco, ale už jsem jako byl pozitivně, se stane a najednou, že jo, a kluci koukali a... Ty jdeš do Vegas. A já. No, jdu. Tak to bylo takový a pak to bylo těžký, protože jsem sám vlastně třeba ty, co tam pracovali třeba ve vedení, jako co pracovali, nám zařila letenky, taková třeba paní od začátku 10 let, my jsme chodili na večeři, prostě jsem měl vztahy i mimo hokej, že jo, tak ty, když to se dozvěděl, jak třeba brečeli, že jo, tak to bylo fakt těžký z toho zimáku ten den odejít a loučit se se všema, protože člověk si promít vlastně, že tam byl skoro, nevím, půlku života, že jo, v San Jose, tak to
to bylo hodně těžký, tak ten den a ještě i tu sobotu to bylo fakt jako takový, ne, že se člověk furt loučil, říkal, že všichni samozřejmě rádi, ale i s tím třeba Loganem Kučujem, protože jsme fakt byli jako nejbližší kamarádi, že byl mi tady na svatbě, já jsem mu byl, ty poslední roky, jak byly těžký, tak jsme spolu prožívali hodně, že jo, pak ten tým se hodně změnil, tak nikoho bližšího jsem tam vlastně neměl od začátku, tak to bylo jako takový hodně smutný, ale pak, když už jsem jel do Vegas, tak to jsem byl natěšenej, no. Přijíždíš do Vegas, vidíš tu ceduli, Welcome to Fabulous Las Vegas, to už asi jako veškerý tady tyhle ty chmury byly zahnaný, ne? No, tak já vlastně jsem oni volali, kdy chci, a vlastně hned, vstal se v pátek, že v sobotu jsem byl, v neděli, já jsem řekl, že pojedu autem, protože je to kousek, tak jsem chtěl mít tu svoje auto. Co máš za káru? Já jsem měl vlastně Mercedesa GT63S, ale teď jsem vlastně během roku jsem to vyměnil za GLS AMG 60, jakoby za větší, že jo, rodinný auto. AMG. Takže jsem vlastně, aspoň jsem ho mohl protáhnout, a já jsem tam měl celou dobu dvoj, ale v San Jose, to se pak můžeme dostat, budu mít tří, takže možná nějakou hračku bych si teď dopřál. Okay. Takže jsem měl do Vegas, asi 7 hodin mi to trvalo, samozřejmě podle předpisu, ale to jsem využil, protože vlastně já jsem všem, že kluci, že jo, kamarádi mi volali, co se stalo, že jo, chtěli to všechno vědět, já jsem řekl, hele, v 5 ráno ve Vegas v neděli jedu, mám 7 hodin, můžeme, jak jsem volal, volal se všema kamarádama, co znám, tady vlastně vyprávěl, co se stalo, co to, takže mi to uteklo jak voda, no a ten den mi řekli, jo, v neděli, až přijedeš, máme gala večer. A říkám, cože? Takže samozřejmě jsem přijel, že jo, teďko, tak člověka už není Vegas nový, že tak za ty roky, že už jsem tam byl milionkrát, že jo. Takže jsme tam přijeli tohle na hotel a za 2 hodiny jsem šel do saka a kluky jsem ještě neznal, že jo. Tak jsme nasedli a teď jsem přistoupil k klasický Vegas, prostě mega party pro ty jako sponzory tohle, všude světla lidi, že jo, vítej tady, teď kluci, to bylo náročné. Já jsem vůbec nevěděl, která bije, pak že jo, tam už byli majitel, trenéři. Takže jsem do toho skočil úplně, mě tak fakt hodili poprvé do bazénu a teď tam plavej. Takže to bylo na první večer fakt hodně, ale zároveň jsem aspoň poznal jako všechny, no. No, to je krásný vlastně uvítací večírek pro Tomáše. No, ale bylo to prostě klasický Vegas, tam byly takový na chudách, tancovalo se, že jo, muzika na hlas, že jo, a tam skoro někoho neslyšel, teď ty lidi, že se zbíhali, že jo, a 2 dny zpátky jsem tě nesnášel, neboj, teď tě miluju. Klasická Amerika. Tak tam byla rivalita, že jo? No, vlastně tak od té doby, co vznikly Vegas, tak snad hned první sezónu vy jste je dostali v playoff, že jo? My jsme je dostali vlastně, a jak pravdu řekl, ty první 2-3 roky, kdy jsme byli dobrý, oni taky, tak to byla asi největší rivalita finál. To jako fakt ty zápasy, to bylo vyhrocený. Jo, jo. Vlastně oni nás porazili poprvé v playoff, pak my měli ten šílený zápas, že jo, s ním, jak jsme prohrávali 3-0. Kde jsme dokonce dostali 5, my dali 4 góly, vyrovnali, vyhráli jsme v prodloužení. Takže ta rivalita byla ohromná, že jo, Vegas, že jo, ty zápasy byly nejvíc, ale vlastně s klukama jsme se zároveň, co s kterýma hrajou, jako Carlson tam je, teď už to vlastně byl tam Stone v tom, ale Theodor, tyhle všichni, Marše jsou, že jo, to byla rivalita, že jo, jsme se řezali, že jo, takže tam jako v tom, takže jsme se o tom už bavili několikrát o těch zápasech, že jo, jak jsme to my vyhráli, tohle. Jak ten faul asi neměl platit, ale byl, že jo. Ale já jsem říkal, za 5 minut nemůžu za 4 góly. Nejde, kuci. Takže plno hráčů, když jsem tam přijel, tak konečně už proti tobě nemusím hrát, bude třeba Carlson, protože jsme, že jo, spolu hráli fakt často, takže o těch rivalitách jsme se bavili hodně, no. Bylo vítej na palubě. Vítej na palubě a konečně seš tady. To byl vlastně tvůj první trade, že jo, každý si to musí skoro zažít, že jo, málo který hokejista vydrží v tom samým týmu. Je to tak, no, protože pro plno kluků to znáš, ale pro mě to bylo. Některý jezdí každý rok. Ale upřímně, když jsi podepisoval tu dlouhou smlouvu v San Jose, byl jsi přesvědčený o tom, že to tam dohraješ, nebo jsi řekl, hele, já to tady podepisuju, ale jako stejně půjdu někam jinam? Kdybych řekl pravdu, tak bych to 100% neřekl, že tam jako zůstanu. Jako, samozřejmě jsem tam chtěl být, kdyby to, ale bylo tam, jako když jsme se i podepisovali, že kdyby náhodou, že mi, když jakoby to půjde, jak to, když to. Jo, když jsem podepisoval ty 2 roky, tak před těma 2 rokama říkali, že když to jakoby, já jsem nebyl 100% rozhodně tam, že jo, to budu, ale že to chci dát šanci, že prostě mi dali tu šanci, že dali mi všechno, ale že kdyby jako, že mi dají tu šanci třeba mi pomoct potom. Mm-hmm.
Takže jako tam furt něco bylo, že? Ale člověk samozřejmě neví, že je starší, nebere málo peněz, že ten salary cap není tak velký, že co by jsme nebo ty týmy potřebovali. Co by jsme chtěli. Co by jsme chtěli. Takže... A tak daňově jsi polepšil teďka, ne? Daňově jsem si polepšil, to jako, že jsem přejel po 5 hodinách hranici a viděla jsi. Člověk si udělal o 13% víc, to neuškodí. To je bizár, ale jako v tom biznisovém světě. Ne, ale jako okay. V tom prostě za mě jako, ty týmy mají strašnou výhodu. Jako pro mě vlastně, že jo, teď je to Seattle, tam to mají, že jo, Vegas, Dallas, Florida, Tampa, prostě... Viděla jsi tam víc, ty viděl, jako když... Teď pouští do San Jose, nebo do tadyto týmu, kde třeba ani... Dřív tam chodili, protože ten tým byl prostě dobrý a viděli tu šanci tam vyhrát. Ale když teď jako není tak dobrý, tak jako ty hráči se tam tak nepohrnou a pak se třeba musí přeplácet, že jo? A pak, že jo, to trvá mnohem díl. To je jako dost zajímavý, že vlastně v NHL nefunguje žádný koeficient na to, že vlastně nezohledňují daň. To samý i Kanada, že jo? Vlastně, je to tak, je no. Taky to mají vysoký vlastně... Že my snad my s New Yorkem máme jedny z největších a pak Kanada, že jo, a tady přesně 13%, že jo, samozřejmě, když pak bereš třeba ty, že jo, 1,2 milionu, tak to je strašný rozdíl, že jo, jako a hlavně i to, že jo, já teď jsem přijel, mám daň z nemovitosti o půlku menší, daň jako na ty pojištění auta, všechno je levnější najednou ještě pro mě, to jako není, že by tam najednou bylo něco dražšího, že jo, takže... Promiň, to je takový obecný trend, že lidi z Kalifornie se teďka stěhují hodně do té Nevady, protože Kalifornie je za prvý obrovská daň z nemovitosti, daně obecně se zvyšujou a pro ně ta Nevada je prostě o dost levnější. Oni akorát obětujou moře tím, že se tam jako dostanou za 3 hodiny, ale jako Vegas teďka zažívá obrovský boom. Jako i ty, jak to ne, ty home, bezdomovci, že jo, San Francisco, San Jose. Homelessáci, LA, řekni to. Homelessáci, tak je to prostě jako fakt šílený, ale to jako... Homeless. Teď jakoby... To LA je plný, že jo. San Francisco zavírají všechny ty obchody, jako tam to vypadá, tam je to úplně líto, jak to fakt ty první roky byly tam samozřejmě, ale samozřejmě ten COVID tomu nepomohl, ale je špatný, no, ale jak říkáš to, Vegas se rozšiřuje, teď tam i Valberg staví nový studia, asi za 2 biliony, jakože to bude takový druhý Hollywood, protože taky se tam stěhují, protože nikdo to nechce platit, že jo, jako i ty boháči, že jo, protože to je hrozný rozdíl a si řeknu, já jsem ve Vegas, já přejedu za půl hodiny jsem v Kalifornii, jo. Že jo, do LA, když tak mám to, nebo San Diego, do LA 4 hodiny, do San Diego 5, že jo, tak si k tomu možná ještě jako dojedu, že jo. S tím AMGčkem možná ještě o něco méně. Možná trošku. Právě, že ty boháči jsou tak chytrý, protože jsou bohatý, tak tohle řeší. Že jakoby, řešej, no. Víš, do přestěhování toho trvalého bydliště v tu chvíli. A pak ty samozřejmě nejbohatší to řeší, že si to někam hodějí, že jo, ale je to v tom jako velká nevýhoda, to nebudu... No a samozřejmě ty týmy, že jo, tak jako, když dostaneš, že jo, můžeš dostat tady v těch týmech, že jo, 6 milionů, ale pomalu tam dostaneš 9 a máš to stejný, že jo. Jo. A to je prostě... To je ohromný rozdíl, pak. Jako já to, co se tam vždycky takhle o tom bavíme, že jo, že v tomhle ty týmy prostě, až se člověk podívá za poslední roky, kdo tam je, že jo, Vegas, Florida, Tampa jsou ve finálech, no. Protože Dallas. No, tyhle ty týmy, kde to jako daňově jde a ještě je tam teplo, tak tam se daří. Protože já si pamatuju, když třeba i Stamkosovi, že jo, ten měl 8,5 a třeba němu nabízeli 10, 11, víc, že jo, ale říkal si, možná o trochu sami dělám víc, ale budu v Tampě, kde je hezky a ty peníze nejsou takový rozdíl. V Žabkách, že jo, na trénink. Že, a ještě to mají jakoby fakt výhodu ty týmy, že všechny ty týmy jsou skoro bez daně, jsou v teple. No, to je extrémní. Že jo, kdyby třeba ten Winnipeg aspoň, nebo tady ty týmy... měli tu výhodu. Kdy třeba se kukum, že jo, prostě tam je to počasí, jaký je, že jo, nebo tak... Měli jsme takovouhle výhodu, ale není to tak. Je pravda, že ty si nemusel ani měnit šatník, že? Ty prostě chodíš v Žabkách od té doby, co jsi přišel do mě. Ale musím říct, teď jsem tam byl, jak jsem tam měl času a normálně jsem tam byl, to bylo před ještě playoff asi týden, pro Runika tam ještě nebyla, jel jsem a 50 minut a můžeme mají lyžovat. V Utahu? Ne, to není, to normálně vyjedeš horu, vlastně jak tam máme trénink, je stry, tam tréninkový centrum a normálně máme hora, tam sem vidíš sníh a z druhé strany toho jenom objedeš, 50 minut od baráku můžeš lyžovat. Asi 4 měsíce to tam je. Jako máš to nějak v plánu, nebo jenom spíš tě to zaujalo? Zajímalo, jako ne, třeba pro děti tam vezmeš, jenom aby si zasánkovali, nebo jo. Oni si to sjeli, tak já samozřejmě, my to ani nemůžeme a s mýma kolenama to riskovat nebudu, no. Až tomu Vegas oblíkneš ty děti do těch oteplovaček, nasadíš do těch aut a 50 minut pojedou na lyžování. Ne, ono tam zase takový teplo
přes tu zimu není. Jako v lednu to je na mikču, no. Ono to je jako na mikču, no. Ono to je, ono je to... Ježiš. Ono to je jako použil, takže to je příjemný. Jako to je příjemný. Na druhou stranu to je fakt příjemný. Teď my tam jedeme v neděli a je tam jako 44. Takže to bude peklo. To bude asi Bela, že jo, 50 faktor a já mám na dnešek, jsem přemýšlel, že regulárně půjdu nějakýho, jak se jmenuje, zavřu, aby se rozjel to upalování. Bude asi nějaká půl party, ne? No, Valdy musí nechce. My jsme byli tam 2 roky zpátky, byli jsme na Gerixovi. Bylo to dobrý, ale tam bylo přeparkováno. Tam byli samý frajeři prostě. Ale co já se svojí postavou bych dělal na půl party? Ale to ono to je těžký, no. Ono... Stál někde pod umbrelou. No a dával na tebe pozor. Ono to je těžký, když nemáš třeba takový ten bok, že když jsi jako... Ano, ta kabána je výborná. Když máš tu kabánu, tam máš prostě prostor, ale bej v tom hluku, já bych tam taky nešel. No. Ještě když už vidíme tu půlku, jak to tam je požadalo, jak jim všichni chodí na ten záchod. Jak se jim nechce na záchod úplně, no. Myslíš, že fakt jako čůrej do toho bazénu? Já nevím. Myslím si, že ne. No tak vole, jasně, že jo. Strašně. Tak to vidíš, když jsou úplně... My jsme tam byli na tom Gerixovi. Když vem si, že tam máš 40 stupňů a teď piješ, tam si dáš 4 piva, už o sobě nevíš. A možná čumráš. No. Nejlepší zážitek z pool party, když jsme vysypali ten led z toho kýble, kde jsme měli piva, a stoupnul si na tu podlahu, ale na ten led, že jo? Jo. Ty vole, to bylo osvěžující, to byla pecka. Já teda... Hele, teďka normálně pojedeme Hakasan, pojedeme tady tyhle z ty country kluby. Já ti tam zase ti to tam ukážu. Vali tam jezdí, kolikrát? Já tam jedu teďka po 20. Tak. Tak možná tam byl víckrát než ty, jestli si cestoval, tam strávil víc dní. Co to vaše playoff? Nepodařilo se, ale už jsi zažil takový tu první playoff. Myslím si, že příští rok to bude zase lepší a lepší. Po dlouhý době, že jo? Po dlouhý době, no. A jsem si to jako, zároveň jsem se užil a zároveň jsem si uvědomil, jak je toho, jak seš nasranej, když prostě prohraješ to playoff. Když hrál s nějakým hráčem, to měl třeba Thornton, že oni třeba na lidi myslí úplně jinak. Oni totiž si neuvědomujou, že pro ně plno věcí je lehký a pro ostatní je to hrozně složitý, že dát nahrávku přes 2 hokejky přímo žábu na hokejku, že to je, pro ně to je, jak když ty se napiješ piva tady. A? No, jednoduchý. Ale, kde oni... ty vidíš něčeho, jako hokejově, kde bys ho teď viděl? Jako v týmu? No, v té Carolině to asi nevíde. Abych ho viděl nějaký St. Louis, Chicago, no, ten Utah. Já si myslím, že Chicago, protože ty ten tým budou mít. Ale no, jsme se bavili s Colorado, ne? Boraz říkal Colorado. Boraz říkal Colorado, já tam vidím toho McKinnona. Ale tam je jakoby dobrý, ale máš tam Rantanen. Oh. A my jsme zrovna náš jako byli v týmu, jak jsme se jenom... Vlastně, že jsme se pak třeba vlastně s Plastunou hlavně fotili, jsme se tam... No, ale jako já jsem tam, jak jsem nebyl, takže kluci z Toronto, jak jsou s nima, jakoby úplný. Je to zvláštní, jakže vlastně pro Bíbra Matthews tyhle jsou pomalu modlej, že on to miluje, že ten hokej. Takže jako, já jsem zase tam spát nechtěl, ale pak jsme tam třeba vlastně s Pastou jeli na koncert mu, kde to měl jako private a tohle. Takže dostali jsme od něj milion věcí, jak má to druh, že jo, jak jsme přišli na pokoj, tam byl takovýhle skladník věcí, takže to bylo jakoby hezký, no.